Máš pořád ještě amerického přítele? Ano, mám. Jmenuje se Sean Davidson? Ano. Kdo to je vlastně teda? To je jaký Sean je člověk. Lektor, já vím, že to je lektor právnické fakulty. Ano, ano, profesor. Je chytrý. O čem si takhle povídáte? Různě, takový, on je takový filozof. Tak jo. Nám to tak jako sedí spolu, můžeme bádat. Že debatujete spolu? Debatujeme, sportujeme spolu hodně. Taky hraje golf teda? Hraje golf, má handicap asi nula. A takže to je jaký profík? No, jako není profík, skoro. Ale skoro. To hraje hodně dobře. No, hraje jako na to, že hraje jednou za měsíc, tak hraje dobře, no. A miluje basket, to je takový jeho sport. Basket. A kde jste se potkali? V Praze, v Americe? Na golfu jsme se potkali na Karštejně. Aha, takže v Česku. V Česku, jo. On žije v Česku, on učí na právnické fakultě. V Česku? Na Karlovce, ano. No a ty jsi odstěhovala do Ameriky teď, tak jak to děláte? No, tak on má docela hodně volno, protože je profesor, tak vždycky tak jako učí 3 měsíce, pak má 3 měsíce volno. Takhle to takže, mají profesoři, jo? No, mají, no, tak mají, no, mají prázdniny. No, tak ty mají v létě, ne, jenom 2 měsíce. Studenti, no, a pak, je, no, tak to mají jinak, potom mají jeden, mají 2 semestry, že jo, a mezi tím vždycky mají volno, tak. Aha, takže on jede do Ameriky, že? On jede do Ameriky, nebo já jedu sem, tak se to snažíme tak nějak kombinovat, i když on teďka víc jezdí určitě do Ameriky. On tam má rodinu, všechno v Severní Karolíně, takže to vždycky jako i spojí. A ty žiješ na Floridě? Já žiju na Floridě. Kde tam přesně? V Sarasotě. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.